Ahoj, nebyl jsi dneska náhodou u Teska? Viděl jsem tě. Já taky. Čau. Nazdar. Tohle bude takový krátkej vlog o tom, jak jedem k Romanovi, nebo jak jedu k Romanovi, jak jedu k Hagimu a jedu natáčet Pumpaře dvojku. A jelikož se na to fakt těšíme a chceme, aby to bylo fakt super to video, tak si sebou beru vybavení asi za 100 000 a ještě víc. Film mám to rozpůjčovaný od spousty lidí. Jednu kameru mám od Demežráta, druhou mám prostě od kamaráda. Pak mám tady DJI Osmo Pocket, který jsem připojím k telefonu a to má fakt super stabilizaci. Koukejte, jo. Tady mobilem nakláním jak šílený prostě, jo. Skoro o 90 stupňů a to video je docela hodně stabilní a je to fakt super. Já ještě musím pobalit spoustu věcí, mám na to asi 20 minut a musím naplnit celý batoh věcma a nějak se vejít. Tak tady je Demílek, ty vole. Čau. Takový se mám za skvělou věc. Tady tím prostě pumpář, to bude pecka. Dáte. Je fejkový subák. Fejkový subák. Pojď to tam, jestli se tam vleze. A jenom. Hej pičo, vole, jestli to nějak v posteli v noci nebo ráno v hadrách. Tady je taky nějaká mrtvola, vole, ale... Tam je. Nevím, taky, ale to není ta masařka, vole. To není mrtvola, ty debile, to je kuznitě. Je kuznitě. A jo, to je kuznitě. Piče, tady to je, vole. Ne, ještě tím do piče. To bojíš. Jo, to nesnaším. Počkej, vole, nestříkej to. Jo, uhni. Z okna to vyhoď. Bylo to furt lítá. Uhni, šlapni na to, nebo to nevím. Uhni, uhni, tam myslí to, jdi s tím do piče. Jdi s tím do piče. No tak to nejsi tam do prdele. Tak potřebuji otevřít okno. Ono to vletí zpátky, vole. Ty vole, ty smrdí na kolo. To bych nedal ani píču, pán. Nesnažím hmyz prostě. Nesnažím. Všechno hmyzové. Tady mám, vole, DJI Osmo Pocket. Počkej. Cítíš ten benzín? Tve, seděl jsem u toho, ty vole. Šmaria blázne. Blázníš? Tome! Kurva, dej tu nohu z plynu. Původně jsem byl taxikář. Původně jsem byl taxikář, no. Sakra, Tome, on to koupil! Co řeveš? Šílenče! Proboha, zpomal, vždyť nás všechny zabiješ. No a že by lepší než jednička, že jo? Řekni to. Jo, to je lepší než jednička, ten tvůj remaster. Tam, však zabere jenom můj ksicht, ne? Dám já, ne, počkej, dvě. To bylo velice dead, Romane. To však to stačí. To bylo velmi dead. To tak má být, já to nechci přehypovávat, kamo. Se vezmi brýle, vole, to není vidět, ne, že čteš. Nejde tam vidět tvůj ksich v těch brýlích. Je tam vidět, že tady sedím, vole, v tom zeleném tričku, když to hodně přiblížím. Tak to nepřiblížuj. Až to nastříháš, když tak. Ahoj. Co tebe nabural mikrofonem, vole? Jo. Něco trošku jinšího. Já jdu do piče, jo. Já nemůžu vyjít. Ahoj, Romane. Dobrý den. Co, jak se těšíte na natáčení Pumpaře? Že už točíme, ne? To jsou behind the scenes, takže jako, že ještě netočíme, víš co? A jo. Dobře, točí dobře, i tak. Jak se ti líbí točení Pumpaře? Jsi s tím spokojený? Ale asi jo. Myslíš, že to bude cool video? Myslím si, že to nebude moc dobré video. Myslíš si, že... Žádné moje video není dobré. No, když je edituju já, tak to má aspoň nějakou úroveň, ale... Já ti nevím. Proč dostávám piče flashbacky na Pumpaře jedničku? Protože jsme přesně taky tady jeli. Ale úplně přesně. Protože vlastně jdeme úplně ze stejného místa, kde jsme to točili, překvapivě. Přesně tak, no. Chtěl jsem vymyslet něco nového, ale novinky zklamaly. Člověk se musí držet klasické věci. Promiň, já jsem neměl zaplý mikrofon. Pohodě. Já jsem otevřel píčo. Jsi otevřel kufr? Ne, nádrž. Jsem měl strach trošku, ty vole. To jsme docela na to zbytelné místě, no.
ty vole, to máš dobré jak svíně, kámo. No tam je furt, jde tam ten kokot, vole. To je furt slyšet. Ti ptáci nevyjou rady. Tohle ta stoličky tady, kurva. Jsi tam jako fakt blbě, jak tam napůl na tebe svítí a napůl ne, vole. Na mě svítí. Bato má nejen rychlou a agresivně vypadající káru. Prosím. Aj bože. Já se tady potřebuji nápovědu. Všiml si, že je tu napsané Roeve místo Rover. Aha. Jsem ostři, tak. No, můžeš. Hmm. Ty pičo, tak krásné auto. Fakt, že jo. Všecko to tu zaber hlavně. Dobré. Hlavka neřadí pětku a funguje jen... funguje... Jidlo budeme dneska natáčet, ty vlastně. Asi 6 dní, podle mě. Já to taky odhaduju tak nějak. Já si sednu na zem. Ale hlavně o tom nemluvte před ním, protože on je na to háklivý. Co pičo zřejmě? No, dělej. Přijde na kafapko, dělej. Dělej. Nebudu dělat znovu. Jo? Ne, pojď se opřít do toho auto tež. To bude dobrý záběr. Je, yeah, to pálí. Yeah. Tady ne. On to pálí, to kurva. Pálí jak svíně. Tady ne, hele, tak si to odpusme. Dolej to tu bonakvou. Vole, tak se tady to nepálí, ty jsem se o to opřel. Aha, tak. Tak ty dělá. Jeden pro to byl sem. Myslela mi, že dělá hodně. Sáčala. Mají blázen. Vsaď si a bav se. Ahoj, nebyl jsi dneska náhodou u Teska? Viděl jsem tě. Já taky. Čau. Nazdar. A ten bude se ti to psal úplně. Já vím, co to je za auto. Co furt točíš? Já jsem furtky. Nevím, co tady si povídáte, že jo? Debile. Jsi kokot? A už teda já tam hoří? Ale to dobře, tak to nevím. O, mi teda zase. Co s tím mám dělat? Co s tím máš dělat? Je to škarpy. To je fakt 22 stupňů, to mě vyser oko. Kámo, to je kunda. Haló, to nechce nikdo pít. Kámo, tak si sedí na trojnožku. Kámo, jak může takový malý auto narvat takových věcí? Tě? Já jsem jednou přijel do práce a on tam stál v 9 ráno. Já jsem přijel do práce a zastavím vedle něho a on tam v tom autě. A na něho klepu a říkám, piče, co tu děláš? Jo, já jsem spal. Prostě v 9 ráno, vole, na parkovišti spal v autě, vole. Hej, kámo, když máš to auto tak rád, tak se v něm aj vyspíš, vole. Počkej. Morel poprvé. Čest. Já jsem Morel, víš jak, ale v pohodě. Jako Vicky by mě rád odvezl, jo, ale většinu spolu tak jezdíváme, jako on řídí a piju a většinu to je naopak a jako to je jedno, jo. A co mám říkat, píče, mi se to úplně nelíbí, jak se tam čumí, nemůžeš to zakrýt, jo. Já tam dám nohu. Já tam dám nohu, píčo. Takhle mě, píčo, normálně tohle takhle mě do píče. Ty mrtka, kámo! Wow. Takovej slide. Ty jak padl. A pojď do ní, vole. To vidí, jo, pičo. Nevidím jí, vole. Okej, pojď sem.
potřebuji zakopat. Koho? Můžem? Jo. Přestaň tam chrástit. Můžem? Můžem. Pšt, ticho. Tak. Píča, skurvená. Absolutní klid, absolutní štěstí. Protože si musí umýt auto minimálně 5krát denně, ale toho nepořádku uvnitř si nevšímejte, to je schválně. Znovu týdně, ty blbečku. A jo, promiňte. Týdám denně. Jo, můžem? Můžem. Můžeš. Ne, takhle ne, kámo. Ne, půjď mi to, já to musím dělat. Musíš prostě začuknout, vole. Já vím, já jsem to, že ne, to měl musí... Franta v Praze. No právě, no. To musíš vybrat, vole, ten, víš, správný... Správný odstín. Ne, správný. Kam šel, ten debil, on tam spí. Jo. Vykop, ty vole. Jo, dobré, dobré, stop. Tak. No. Doplňovačem tekutiny pro cyklisty. To je vodní dělo, to je skvirtu. Skvirtu. Nedělej, vole! Dívej se, na toho pasa, tak se sedlu. Ty mi promáčkneš přední, nech to, ty to promáčkneš, pičo, ty si tlustý jak cipka, o. Já jsem vás netlust, já se nemůžu čepnout, já jsem se nestal. Kámo, ale ty normálně si na to sedneš a já budu mít takový důlek, vole. A já jsem se divil, proč mám důlek, pičon vzadu, vole, na tom, na jo. Kufru. Když to říká člověk, co mu promáčku střed. No a co? Ty jsi mu promáčku střed. Jak na ní seděl a nahrával ten sraz. Ty jsi pičo, to nemá obdoby. Já jsem to pak vyklepával kombinačkama. No. A teď mě tady nechaj. Hledáte, máte peníze? Betonuju. Aha. Za kolik? 300 stačí. Pičo, vole, třískni s týma dveřama ještě jednou, kámo, a urvu ti koule večer. Jedem do vajec už. Co to je? Jako do piče. Je takhle. Ale jeď už pomalu, jak chci jedna spotřebu, jo, už nemám. Cože? Jako mám ti dovést do Valmezu. Jo, já z Valmezu už trefím. To začne, nebo 2020, prostě dojdete, odkaz je v popisu a vy co si to chcete napsat vlastnoručně, tak www.twitch.tv/hagilife. Jdeš tam, vole, pošli donaty. No, klidně taky. Tak se mějte zatím, vidíme se. Ahoj, lásky. Čau, čau. Dobrý cringe, že? Skvělé. Já jsem přemýšlel, co tam mám dělat, tak jsem si řekl, a vezmu osmo. Dívky Cox, tajský box. Teď si to srhnej, vole, s půlkou. Tule s mojí zlakem, vole, no. Vídeš, to jsem nečekal, že to bude tak držet. Já taky ne. Na to, že to je vlastně jenom na flašky. To má jakýsi special lepidlo mamut, ne? Hmm. Hezký, no. Aspoň máš co mate? Natáří se na čeho. To strž do prdele, kámo, to bylo.